Tak jo, první keška do série kolínských kešek. Tak. Tak jo, začínáme tejto keškou do série. Hledám kešky na Vysočině. Takže tady máme první. Jdeme ji otevřít. Tak, teď jsem se trošku proběhnul. 400 metrů krásných, za tady tím výhledem. Já vám to přiblížím. No, tady máme pravděpodobně další kešku. Nevím. Takže by to mohlo být tady. No, to nic není. Ale tady byl nějaký chytáček. Nevím. Nevím. Zkusíme. Určitě ji najdeme, čas máme dost. No, tak se hlásím o asi 15 minut později. Bohužel neúspěšně, je to divný, ale prohlédal jsem každý šutr. Jako opravdu nejpodezřelější mě připadá přes tady toho tady. Nevím, tam tady nic nevidím prostě. Nějak odstranit to nejde. A podle nápovědy to souvisí přímo s tady tím. Tak a spojeme k další. A prostě tady to. Nevím, kde by to mohlo být už. No, tušku nemám, ale pěkná schránka, tady tušku asi není. Ty vole, je tam, taky nic, tak se zapíšu. Tak, dobrý. No, už nám moc času nezbývá, už začíná smívat. A my pojedeme pomaličku domů, takže zkusíme ještě nějakou odlovit a ozvu se když tak u další kešky. Tak zapsat se bohužel nešlo. Logbook je plný, takže to nevadí. Jsem dal samolepky. A dáme to zpátky. Oznámíme, že to je plný. A schováme. Je mokrý, no. Nevadí.
Člověk si myslel, že tahle to je keška, ale ona je ve skutečnosti tady. Samolepky jsou daný.